Ahoj! Dneska si budeme povídat o novodobé světě. Zhruba od druhé poloviny 19. století se obnovuje útvar svity. Hlavním znakem je větší a neohraničený počet vzájemně kontrastujících věd, dále celkově menší obsahová závažnost než u sonátového cyklu a menší prokomponovanost cyklu. Máme čtyři druhy novodobé světy. Za prvé je to světa s novějšími tanci. Za druhé je to svita z baletů, operní, činoherní a filmové hudby. Za třetí je to svita programní a za čtvrté světa neprogramní a netaneční. A teď si povíme o každé z nich a uvedeme si několik příkladů. Svita s novějšími tanci navazuje svým průběhem na barokní svitu s netanečními částmi. Jsou tady často tance určitého národa, takže svita má národní ráz, například moldavská svita. Některé svity obsahují i soudobé tance, i tance související s čezem. Ukážeme si z každého tohoto typu jeden příklad. Do té první patří skladba Antonína Dvořáka s názvem Česká svita D. Dur pro orchestr a její části jsou za prvé preludium, druhá věta je polka, třetí je sousedská, čtvrtá věta je romance a pátá věta je furiant. Ta, co obsahuje prvky Česu, je od Ervina Šulhofa s názvem Sweet Dancet pro klavír z roku 1931. Má šest částí, ta první je Stomp, druhá Stride, třetí Waltz, čtvrtá Tango, pátá Slow a šestá Foxtrot. Teď si povíme o světě z baletů, operní, činoherní nebo filmové hudby. Tato svita obsahuje části, Uvedených rozsáhlejších nebo více dílných skladeb. Za prvé může přebírat ucelené části z originálu a za druhé vzniká po jejich úpravě. Už v 17. století vznikaly takovéto svity například z oper Jean-Baptiste Liliho. Takže sem bychom si mohli uvést příklady. Od Sergeje Prokofieva jsou to tři různé svity z baletu Romeo a Julie. Od Josefa Suka je to pohádka, což je svita podle motivů hudby k Zejerově dramatické pohádce Radus a Mahulena. Třetí kategorie je svita programní která je složená z několika původních menších skladeb s určitými náměty nebo charakteristickými názvy. Od rýmského Korzakova můžeme vzpomenout Šeherzádu, což je pohádka tisíce a jedné noci, první část je moře a Sindibádu v Koráb, druhá část je o careviči kalendáři, třetí část Láska careviče a princezny, čtvrtá Slavnost v Bagdádu a pátá Stroskotání korábu. Za čtvrté je to svita neprogramní a netaneční. Je to soubor několika vět připomínajících serenádu nebo bez jednodušených rysech sonátový cyklus. Ve srovnání s ním má ale odehčený obsah, prostší zpracování a někdy i oddechový charakter. Patří sem od Otakara Ostrčila Svita C. Mol pro orchestr a nebo od Josefa Suka Svita G. Mol pro klavír. Tyto čtyři typy se někdy samozřejmě prolínají. Nelze přesně zařadit a odlišit jednotlivé typy.